Ahoj, ahoj, tak zdravím mé dva věrné diváky a ten zbytek, co na to omylem klikl. Tak rozhodl jsem se, že další hru po tom hrozným v uvozovkách hororu budu natáčet Steins Gate. Měla by to být vizuální novela, doufám, že si od toho na rozdíl od té pizdoviny minule odpočinu. A vizuální novela by měl být něco jak Doki Doki, což každý zná určitě. Asi to nebude teda tak VTF. Je to o cestování čase. A to je tak všechno, co bych mohl říct bez spoilerů. No. Tak se do toho dáme. Já teda viděl anime, takže vím plus minus o co tam jde a znám ty postavy, ale doufám, že ta hra bude mít něco navíc. Má to trvat 30 hodin. A je v tom stažená čeština teda. Tak ono gruzen wa arakajime kimerarete ita sekai no ishi demo atta. Ore wa ikarete nado inai. Itatte seijou da. Koko de wa shinjitsu o katatte iru nde atte. Danjite 12秒 no mousou nanka janai. Kikkake wa honno sasai na koto da to shitemo. Sore ga mirai no ookina nagare o kettei zukete shimau koto mo aru. バタフライ効果という言葉を知っているか知らないなら調べるのだそれぐらいの慎重さが求められているのだということを理解しろ残念ながら俺は慎重じゃなかった自分の愚かさを分かっていたあいつを失うことになんてならなかった未来をこんな形にしてしまうなんてこともなかった分かるはずがないだろうその瞬間の自分の手に人類全ての運命を決定づけるような重大なターニングポイントのスイッチが握られているなんていうことは分かるはずがないんだ考えても見るがいい普段の人間の知覚は 99% が遮断されている人は自分で思っている以上に愚鈍な生き物なんだよ普段の生活の中に生まれている何気ないことなど気にも留めないし知覚したとしてもすぐに忘れるか脳が処理をしないかのどちらかなんだうかつなことをするなと軽率なことをするなと見て見ぬふりをするなともっと注意を払えと陰謀の魔の手は思った以上にずっと短くなっていつでもお前を陥れようと手ぐすね引いているのだとと koukám, že hra se s tím nasere, rovnou tě hodí. Do těch VTF sraček. Vůčůní hažmari wa aru ka, ovari wa nai. Mugen. Hoshi ni mo mata hažmari wa aru ga, mizukara no chikara o motte horobi yuku. Yūgen. Eichi o motsu mono koso, mottomo oroka de aru no. Dekishi kara mo yomitoreru. Umi ni ikeru sakana wa, riku no sekai o shiranai. Karera ga Eichi o moteba, sore mo mata horobi yuku.人間が光の速さを超えるのは魚たちが陸で生活を始めるよりも滑稽これは抗える者たちに対する神からの最後通告とも言えるbylo zajímavé, určitě lepší jak to anime, jako úvod v tom anime. Já teda nejsem zvyklý to číst nahlas, jako tak asi si to budete muset číst asi sami, já vím, že jsem teda tady úplně k hovnu, no. Přede mnou stojí dívka, uvolává jméno se zvídavě nakloněnou hlavou. Mají rovně. Hmm.
Ale číst snad každý umí. Je to česky. Je to teda amatérský překlad, někde dole bude odkaz určitě. Jsem si zpomalil text, jsem to možná neměl dělat, je to fakt. Jo, hrajem teda za Rintara. Jestli když teď dám escape, jestli to budu moc zesílit, protože ty hlasy jsou fakt potichu. Ne. Já chci menu. No, oni tomu říkají Steinsgate. No, ale levým klikem se ten text hodí celý, no, je v pohodě. Dneska teda odehraju tak hodinku. Samozřejmě, co to je nepřátelské území. Sny nemohu vejít hlavním vchodem. Bych zvládl i já do osmičky. Možná. No, Majuri, ta holka. A nevím, co se zajímáš. Hlavně od začátku si všímat úplných blbostí, protože stejně jako v anime, to tady bude určitě taky, tak každá kravina, co se stane od začátku, která se bude zdát úplně nepodstatná, tak bude ve výsledku úplně mindfuck podstatnou blbostí. No, blbostí věcí, ne blbostí, právě naopak. Nevypadalo vůbec zadýchaně. Kdo by si pomyslel, že osmipodlažní budova bude tak vysoká? Kdyby si to jen myslel. Takový jiný způsob říct blbý holce, ať tě nezajímá, drží hubu. Hrajem za 18letýho Magora. Samozřejmě tady bude zaznívat jméno téhle hry a tak typu 80% času té hry absolutně nebudete vědět, ani já teda.
o čem kecaj, proto už se nepamatuju, jak to bylo vysvětlený. Stroj času. Se bude řešit celou dobu. Otravná přezdívka, no. Zvykej si, chlapče. Voice acting super. Díky za vysvětlení. Mý stupni, jak to tvoje, co jsi zdal? No tak vždyť to zní jak ta elfí modrá trubkovitá věc. Mám se ptát nebo zjišťovat, co je to elfí modrá trubkovitá věc. Jediný, co mi napadá, tak peny stačky šmouly, ale to asi nebudem jako myslet. Septej. A nebo ne, no. Korekara kokode, nani ga hajimaru no? Omae wa sore mo shirazu koko made ore ni tsuite kita to iu no ka? Aha, menu. Super. Já si toto jen projedu a celá obrazovka, takže se to dá hodit na celou obrazovku a teď by mě to rozjebalo OBSko, takže to dělat nebudu. Nastavení, co jsem chtěl, ty hlasy jsou potichu šílení. Dobu nechám, to by rvalo. Tak. A zavřít menu. Zavřít menu. Dobrý. これからここで始まるのはドクター中町の記者会見だ。ドクターってだけ docela důležitá postava, i když tam celou dobu nebude. No a co si prohlížím celou halu, tak tady není absolutně nikdo, ne? Jen seriózní reportéři a kameramy. Aha. By je tam příště mohli dát ty lidi. Brána v potaz. Arriva. Kikan による何らかの妨害を受けたのかもしれないな。あ、organizace jdou po nás. Paranoia is real. まあ聞こまれるのは勘弁だがな。Zatím nevíme vůbec, jaký problémy máš. A kromě toho, že jsi magor,
焼き巻きトカゲ？あ、それを言うなら襟巻きトカゲだね。Někdo se těm špatným vtipům zasmát musí. Speciální. Majuri, kiosukero. Osoraku kono kisha kaiken, nanraka no jiken ga oki. Nemohl jsem ani dokončit větu a něco se posralo? No, nevím co, jo, co vždycky. Jo, chce to čapku salobalu. Ty už teď, já myslím, že to je později tady. To znamená, že to bude na střeše. Shindo ni? A magnitudo ni?震度とマグニチュードってどう違うんだっけ？Nechci na sebe nabalovat problémy, proto seru na zákaz vstupu. Rozbité dveře. Foni. Satelit přistál na střeše rádia. To je co za debilní dotaz, co by to bylo asi jinýho. Žena. Všichni ustupte, prosím. Tisková konference nějakého blázna bude za chvíli začínat. Koho by zajímal právě přistávající satelit na střechu rádia? Tohle je nějaký jimbo na nějaký. Co jsi kakštají? Saki na bakvácu a nanda? Co je to za tu ženskou? Jasný, to je jak... No, dobrý, nic. Byl spoiler. Se má na jak dát používat ten mobil? Absolutně nevím jak. Důmo jana jokan ga seru. Ore tači ga shiranai tokoro de nanika ga okotte iru yō da. Ah, wakatteru. Mūcha wa shinai san. 俺も命は惜しいからな。エル、プサイ、コングル。うん。ああ、コベとトラペロ。Já jsem normálně za celou dobu toho anime taky nezjistil, jestli jako to hraje a nebo je úplně blbá. Mayuri,
何をしている？ん？あのね、ウーパが欲しいなって。ウーポ。Aha, jasný, už vím, co je UPA. Reinet Kakeru. Bože. Aha, takže něco jako Pokémoni, chápu. Nebo něco jako deformovaný pes ve vajíčku, to je lepší. やればいい。ウーパが当たるかどうかは保証できないがな。でもね、マユシーは今100円玉を切らしちゃっているのです。あ、たくちゃるい、おかべ。だからおかりおかり、100円貸して。あ、おいでめにゃぐれやしちゃねえめ。黙ったれるな、マユリ。金若さん、俺がお前に人生の厳しさを教えてやる。えぼやいぞ。Bude milionáři. Máme železného deformovaného psa ve vajíčku, ze kterého trčí končetiny. Sugoku. A, vtsuno Upa da. Deva Mayuri ni kurete yarou. Jasný, vůbec ti ho nedávám, jen ti ho vypůjčuji na dobu neurčitou. Honto? Jí no, okalí. Hovo in kioma da. Hovo in kioma, no to je lepší jako Karin. To je prostě geniální jméno. Arigato, okalí. Honjic wa Dr. Nakabachi nioru タイムマシン発明成功記念会見にお集まりいただき、誠にありがとうございます。ね、やしなずりひょたんテクストふとんめぬ。じゃあ、つや。どうやら始まるようだな。行くぞ、マユリ。うん、つや、くそんとずりひょたくとぼめるん、ぼっくりかわん、りしょたんでしょ。待って待って、名前書かなくちゃ。Je příliš zaměstnaná železným psem ve vajíčku s trčícími končetinami. それでは、už jsou tady lidi. 早速登場していただきましょう。発明家、ドクター中町さんです。皆さん、盛大な拍手でお迎えください。メガアプラウス、ってよれ。Kurva, sorry no, s tím textem, se jo, nevím, jestli ho nemám spolupovat, jedno. Doktor Nakabachi da, douzo yoroshiku. Sore dewa, koko ni atsumatte moratta shokun dake ni,人類史に残る世紀の大発明、タイムマシンについての理論を教えしよう。タイトル見たらスクエラ。ね、ざいまわせ、ずらべい。え、ジョニー、シヒニータン。タイムマシン？あの人が作ったの？タイ
jako jedna z opožděných ve více smyslech než v jednom. Jo, jo. A aspoň ten překlad za něco stojí zatím. No. No. Tak to ne. Vrátím zpátky, protože to fakt omylem překlikávám. Tak no by taky věřil, tě, kdyby někdo teď došel, že vynalezl stroj času. Dokuta! A bez té scény fanime, jak tam mrdne do toho stolu. Není on čo. Baka ni suru ni mo hodo ga aru zo! Nanda ne, kimi wa. Ore ga dare nano ka wa dou demo ii! Krasenshin. Ima anata ga katatta time machine no riron wa ittai nanda! John Titor no pakuri dewa nai ka! あなたはそれでも発明家か？Jeden jakoby řekl, že to nechce spoilovat z toho anime, ale ono se to tak trošku spoiluje samo tady furt. Když jasný, kdo to nezná, tak nemá vůbec potuchu, co to jméno je, ale ty červené věci jsou prostě důležité pro ten příběh. Dareka sono otoku o tsunami dase. Dete iku no wa anata da, dokta. Haji o shire. Konninzai, anata niwa hatsumeika o nanoru shikaku wa. Urusai, tamare. Namaiki na wakazu ome. Nakagurelo. Tu jsem tady nečekal. Ale držu po mobile. O. Nepotkali. No vlastně nepotkali. Nebo jo, sakra. No, dobrý. Report, překlad, co ty noviny, jako. Tady se tváří teda trošku na sraně. Čoto, kite kuremasen ka? Nope. Kisama, kikan no ningen ka? Ha? Čo to mohli za sračky, že? ここまで手が回っているとは。ふざけてないで、ちょっと来てください。え？え？Když tam začne řvat přes celou posluchárnu, divný, že? ここで俺に何かすれば人目につくぞ。そうなれば貴様もいろいろまずいだろう。少しね、ちょっと別格してる。何かって何ですか？人聞きの悪い。あまりにフレカティブラシ。フレカティチェリン。Pravda, nemám oči malé po fetu teď.
私はあなたに聞きたいことがあるだけです、うん、それに答える義理はない。機関のやり方は分かっている。だから機関って。俺だ、機関のエージェントに捕まった。ああ、マキセ・クリスだ。あの女には気をつけろ。ty vole, zloděj. Na ni osiru? Ale? Kono kétaj, dengen kireteru. Bastet. Dare to hanashite itan desu ka? Magor sám ze sebou, s kým by mluvil. る義理はないが一応教えてやろう。それは俺以外が触ると自動的に電源がオフになる特別製の携帯なのだ。うわっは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 retreat is not weakness, it's a strategy. Zdrej. A fakt nevím, jestli tohle má být vážný výraz. Saki, watashi ni nani o yuo to shitan desu ka? Já jsem se jí snažil něco říct, to ani nevím. Sakki to je ítsu no koto da. Fuck, jasný, už vím. Honno 15 fun kurai mae. Kaiken ga hajimaru mae ni. To je poprvé, ano. Mindfuck věci začínají dřív jak v Doki Doki. Watashi ni nani ka yuo to shimashita yo ne? すごく悲しそうな顔をして。まるで今にも泣き出しそうで、それにすごく辛そうでした。どうして？私前にあなたと会ったことありますか？ Nope。 Počítala tajná agentka. Je přesně ona. Soyeba. Nande watashi no namae shitteru ndesu? Ore wa subete omitoushi nano da. Mé vědění nezná hranice, včera jsem četl časák. Tensai shoujo. Tsugi au toki wa teki doushi da na. Aha. Saraba da. うん、機関め。あれほどのエージェントを送り込んでくるとは、ついに本気になったようだな。だが、俺はまだ奴らに捕まるわけにはいかんのだ。Jo, co si jenom myslíš? Třeba na tvou kámošku z dětství? Cí, Mayuriu ojde kita. Prvně si ten mobil zapni. ん？メールか？
Skvělý video. No, hnědej zvuk, aby ses neposral. A myslím, že ten mobil budeme ovládat my, ale... Dobrý číslo. Naze denai. まさか、マキセ・クリスメ、マユリをさらったな。ダファメファ、What？Doufám, že je to nechyba v překladu. Honore, それが機関のやり方か。戻るしかないか。Co ten 4 patra, vole? あの女、俺におじけついたか？ちょっとべ、ボスらの間をしま。今日のところは見逃してやるとしよう。マユリ、なぜ電話に出ない？そろそろ帰るぞ。あ、おかり。メタルウーパがいなくなっちゃった。Jež mi kurva vysvětlí, jak ti utekne hračka. いなくなった？勝手に動き出したのか？落としたみたい。ああ。見つからないなら諦めろ。ま、当たりっこないよ。だってね、メタルウーパはネットオークションで1万円近いプレミアがついてるんだよ。10,000円の円。と続く。Tyhle, to jsou 2 litry. No, počkat. A za stoly, jak jsem myslel. Nebo 2 litry seženeš. No! Ní? Majlio, jítaj, dogo de otoštarda? わかんないから探してるんだよ。あと、見つけても売らないからね。To je pravda, že hračku z automatu za 2 litry bych asi prodal taky, no. その1万円、この俺の研究資金にしてやる。Skvělý výzkum. Máš ty vole. Jeden víkend na baru, ty vole, a ty chceš toho financovat výzkum. だから、売らないってば。マユシーの名前書いちゃったし。トゥッテレー、トゥッテロー、ウーパさん、ウーパさん、出ておいでー。トゥッテロー。Co by znamenalo トゥッテロー？おのれ、金にしか興味のない下劣な奴め、恥を知れ。オカリンもね。とすまめ。
悲鳴かな。マユリ、ここにいろ。No. Myslím, že bys měla jít s tebou. Je to tak? Agentka organizace, někdo jí sejmul pro tebe. Nande. Ale, proč by se zdrhal? Co také zavolat policajty? Třeba zakopla, rozjebala si hlavu sama. Chytrý. Okari, どうしたの? でるぞ。18. A jsem neviděl ještě žádný, a to je mělo trošičku víc. Ne, že bych ho teda vidět chtěl. Tady bych čekal, že bude skončit ten epilog, nebo... Tak to tam mají napsat epilog. Začátek. Takže když si to shrneme, satelit přistál na střechu, mluvila s náma holka, co je teďka mrtvá, a mlela o tom, že jsme se potkali, i když jsme se nepotkali. A no, je tak asi tak. V podstatě jediný důležitý za tím, co se stalo. A, mobil. Jo, to je to. Šum jenom. Z toho mobilu můžu, jo. Ne, to jsem nechtěl. Na Lovní ulici Čuodory. ねえねえ、何があったの？顔色すごく悪いけど。ってわれたディズニーズのレクル、あやわなとむるとむねびでら。No, spíš vypadá zpomaleně a chová se. Ale to neznamená, že nemůže být docela rychle. Hito ga... Shinde ta. Holka, co jsi viděl poprvé, je mrtvá. Co budeš dělat?
Celé se to odehrává v Akihabare, ano. Další den v Akihabare, hon za pornem. To je ale kentuším, co s ním máš plán udělat. Ty vole, se sklid. Tak maily nebudou přeložený. Někdo zabil Makise Kurisu. Nevím kdo. Vypadá to špatně. Doufám, že je v pořádku. Co? A jo, tady je to. Někdo pobodal Makise Kurisu. Nevím kdo, nebylo to dobré. Doufám, že je OK. Někdo jí pobodal. Doufám, že je OK. Ty jsi taky spisovatel, kurva. Ne, jsi jenom úplně magor. Všichni jsou pryč. Hledej, jo? Kuk? Ačkej, ten satelit... Byl ten satelit náhodou potom jen tak jako v klídečku?
Prolog. Tak dál už to hrát dneska nebudu. A to nemám v plánu, jak ty předchozí hry odehrát celý a pak to stříhat. Ano, vidím. Právě mám v plánu končit, takže ahoj.